Tohle video jste si v komentářích vyprosili, tak tady je. Čau, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme po dlouhé době zase další video z Clash Royale. Otevřeme si nějaký čestky, dáme si nějaký útoky. Tohle video nemám ani trošku připravený. Potom to vlastně všechno dneska bude. Prostě dáme si takový ten klasický let's play jako dřív a uvidíme, jak se to chytne. Jestli se ti tohle video bude líbit, nezapomeň samozřejmě kopnout like, přihlásit odběr, pokud ještě nemáš. Můžeš si zakoupit můj merch. Teďko tady teďka nemám, ale samozřejmě v popisku na prvním odkazu ho najdeš za příznivý peníz, takže si ho tam můžeš koupit. Já budu jedině rád. A nebudem to dál zdržovat, jdeme se vrhnout do dnešního videa. Začínáme to tady na League Season Ended. A já jsem skončil na 4000 z těch 8 pohárek, což si myslím, že je fakt špatný. Je to příšerný. Jdem si prostě otevřít tuhle čestku a uvidíme, jestli z nich chytnu legendárku, což už teďka si myslím, že je vysoce nepravděpodobný. 2044 goldu, komonky, buď hordu nebo spear gobliny, tak si dáme třeba tu hordu. Nekecej, mám tady na výběr mezi jednou vičkou a jedním elektrodragonem. Hraju Clashko, jakože Clash of Clans, takže vím, že do té hry přidali elektrodragona, ale to, že je v Royálku, to mi třeba úplně uniklo, protože už nesleduju Supercell nikde prostě po internetu a Royálku nehraju moc často. Teď jsem tady zase po dost dlouhý době, takže jsem vlastně vůbec nezaregistroval, že něco jako Electrodragon v Royalku je. Vezmem si ho a rovnou ho v dnešním videu zkusíme a nejspíš to pojmenuju jako zkouším Electrodragona v Clash Royale nebo něco takového. Myslím si, že to bude dost dobrý ještě. Teď jsem stlumil trošku mikrofon, doufám, že se vám úplně netrhal uši tím, jak jsem mluvil. Teď už by to mělo být víc v pohodě. Už jsem si smířil s tím, že tady nebudu mít tu legendárku, ale Electrodragon je taky super, s tím si vystačím. A teď tady zbývá ještě 150 red karet, vezmu si třeba to Inferno, ať už je dřív na dalším levelu. A pak ještě samozřejmě nějaký epiky nakonec, tak buď 10 barbar barrelů a nebo 10 poisonů. Tak tady to vyhraje třeba ten barel. Je to asi úplně jedno, protože ani jedno nehraju. Tak tohle byla draftčestka. Řekl bych, že to byla docela v pohodě draftčestka. Tentokrát mě to ještě mi to dalo nějaký pohárky. Nekecej! Bonus! Já dostal bonus 3 pohárky. Abych se necítil nějak smutně, že se sezona zresetovala, tak jsem dostal 3 pohárky do startu. To je bombový, děkuji moc. První tady na mě svítí Crown Česka, moje nejoblíbenější Česka, tak si rovnou otevřen. 992 goldů a 2 gemy. A na skeleton barelu 46 Royal Recruitů, 11 Battle Ramů a 1 Poison. To se vykompenzovalo oproti té davčetce tam. V questech nemám vůbec nic zajímavého až na Free Čestku, ve který mám kanon. Nějaký další questy, které teďka nehodlám nějak plnit. Mrkneme schválně do shopu. V shopu je zase úžasná oferka, to by mě opravdu překvapilo, kdyby Supercell v nějaký den nenabízel v shopu nějakou oferku za reální peníze, to už by mi bylo fakt divný. Tentokrát tady máme 3 lightning čestky a 5000 goldů za 130 korun. No nekup to, to je přece naprosto skvělá nabídka. Jeden free epic, ten si klidně vezmu, to je rage spell, jinak tady opravdu nic skupovat nebudu. Pokud jste si všimli, pokud jste pozornější, tak mám 53 000 goldů a i přesto, že dálko moc netočím a ani moc nehraju, tak jsem před pár týdnama, řeknu to na féra, před pár týdnama jsem hrál hodně grantky za hodně gemů a hodně jsem prohrával, ale hrál jsem grantky a dopracoval jsem se s těma výhrama a s těma odměnama až na 53 000 goldů. A jestli si to někteří ještě pamatujete, tak už se strašně, ale strašně dlouho snažím o to, abych dal goblin barrel na 12 a aby v něm byly teda goblini na 12. A to se mi teďka po několika měsících povedlo, takže konečně slavnostně můžu upgradenout goblin barrel, teď už je na 12, tentokrát tam budou už i ty goblini 12, což je naprosto super. Vidím tady před sebou zase ten svůj oblíbený už strašně dlouho hraný deck. Chtěl jsem dneska zkusit i toho elektrodraka, takže možná tady si ještě zkusím nějaký čáry máry. Máme ho teda tady dole. Svítí teda na mě jednička, jakože nová karta. A už na prvním levelu, na to, že jsem ho teďka dostal, tak už se vyupgradil na level 6. Což nechápu pořád to levelování, pořád jsem si o tom nic nezjistil a ani nehodlám. Jo, nějak mě to prostě nezajímá, jak se to leveluje. Já jsem rád, že tu kartu mám, to mi stačí. Stojí 5 elík. Zaměnil bych ji v tomhle deku třeba za to Inferno. Jo, za mě měníme to za Inferno, možná je to největší kravina, jakou jsem mohl udělat, ale mě stejně zajímá, jak ta karta funguje a jestli prohraju, tak prohraju, nebudu to tolik řešit. Takže si to zkusíme v tomhle tom šíleném deku, který jsem teďka tadyhle vymyslel během pár vteřin. Máme si otvírat třeba gold chestku, třeba se sem za měsíc pro ní vrátím. Kouknu k nám do klanu, dost se bojím, jak tady bude vypadat. Ale ne, je tu 50 lidí. Dá se říct, že to tu docela žije. Ty donaty občas tam objeví nějaká nula, ale lidi donatujou, což znamená, že se tady něco hrát musí. V chatu jsou pár minut starý zprávy, takže já jsem spokojený. Rozdonatuju tady lidem něco, nějaký epiky, rarky,
komonky, je mi to úplně jedno, já mám všechno, já si to můžu dovolit, víte. Nevím, jak dlouho je elektrodrak ve hře, možná to tady bude v novinkách sepsaný. Dva dny zpátky, balanci, je tady na obrázku elektrodrak, možná se to týká toho, nebudu to dál zjišťovat. Jsem zvědavej, jak graficky zpracovali tuhle kartu v Royalku, protože v Cocku je to docela pěkná karta. Když se vám teďka hodím obrázek, a uvidíme, jak se jim to celkově povedlo. Deck je připravený, já si myslím, že já jsem taky překvapený. Proč jsem řekl překvapený? Já si myslím, že já jsem taky připravený. A jdeme si dát teda battle. Zrovna je tady teďka Gold Rush, třeba si přivydělám nějaké penízky. Tak jo, faceuju tady týpkovi, který je level 10, tak doufám, že se úplně nějak nestrapním. Ta Wi-Fi mi fakt chyběla, ale ty jo, jako dobře, mám teďka nápad. Běžně bych teďka v deku dal Inferno, ale jelikož ho nemám, tak teda hodím toho elektrodraka a doufám, že to toho Giant Skeletona nějakým způsobem zpomalí. Dáme sem Skarmu. Ten Giant Skeleton ne, že by měl, teda Giant Skeleton, ten Electrodrak ne, že by měl úplně nějakou brutální damage, ale musím říct, že ho zastavil dost slušně, protože to je vlastně opakovatelný zeb. Řekl bych, že to bude o něco silnější Electrovizard, tadyhle ten boreček, ale ještě pořád nevím, jak přesně to funguje, to zjistím až v několika budoucích minutách. Zkusím svoje oblíbený kombo Barrel a Bandita, s tím, že Barrel je tady ten novej, ale týpeček hraje 11-kovýho Vizarda, takže to mu je úplně jedno, jestli jsou ty goblině v tom Barrelu 12-kový nebo 11-kový, ten se tam prostě vystřelí a je po všem tak jako tak. Vizarda surroundnu takhle, doufám, že jsem to slovo použil správně, prostě jsem obklíčil Vizarda tím Goblin Gangem. Zkusíme dát nahýho Electrodragona, jakože ho nebudu ničím supportit, je to teda Electrodragon na levelu 1, i přestože je na 6. A jsem zvědavý, jestli... To bylo skvělý, Electrodraku. Díky za účast. No skvělý. To se mi tak povedlo. Juchu. Tyjo, tak teďka schválně, jestli bouchnu obě bomby nebo jenom jedna. Mám pocit, že to byly obě bomby. A nejsem si tím úplně jistý, ale to bylo povedený. To byl povedený play, to jako musím říct, že jo. Uvidíme, co zmůžu teďka, když ještě ten drak zepne. Bylo to úplně k ničemu. Teď se podí... Tak ten mu docela ale jako slušně naložil. Zkusíme to takhle. Já tam fireballnu něco, vůbec nevím, jestli to k něčemu bude a bylo to k něčemu, ale pořád mě úplně v pohodě zastavil. A teď už tady má vytvořený další push a zbývá mu 18 vteřin do konce té bitvy. Clone spell a Giant Skeleton je zajímavý kombo. Jako ve hře jsem ho neviděl dlouho. Možná to bude tím, že jsem tu hru dlouho neviděl tak, jako takovou. Ale každopádně GG. Našel jsem tady nějaký prazvláštní Royal Giant Electrodragon deck, který si prostě musím zkusit, takže si ho okopíruju třeba do pětky, absolutně netuším, co tam mám za decky, ale nejspíš to nebude podstatný. Mám teda ten deck tady, 8000 na upgrade barelu nemám, takže tady budu hrát se strašně podlevlenýma kartama, ale fakt jakože totálně podlevlenýma kartama. A nevím, jestli to bude o štěstí nebo o skillu, jdu to zjistit. Zase mě to mečlo s týpkem level 10 a vlastně ten předchozí byl taky level 10, že jo? A porazil mě. To skvělý. A nahodil tam teda Vizarda, bude před něj ještě něco dávat. Dal před něj ještě teda peku. A já absolutně nevím teďka, co bych tady mohl udělat. Přesajklím to k Tombstoneu, to je určitě dobrý základ. Ten Barbar se postará o toho Vizarda a Skeletoni společně ještě s tím... polomrtvým Barbarem se postarají o velkou peku. To vyšlo suprově, až jako neplánovaně, jo? Nechtěl jsem to udělat takhle dobře, ale nakonec tak vyšlo. Posílám teda Royal Gianta, za něj hodím Electrodraka a obávám se, že Electrodrak nedává splash damage. Zkusil jsem to. Tak ten dostane strašně na prdel. Jak jsem říkal. Ta karta je fajn, ale doufám, že ještě něco přihodí. Teď mám hroznou chuť tam hodit tu fireballku. Přehoď. Nepřihodil. Přihodil, pozdě. Já to teda tornádnu, myslím si, že by to mělo stačit úplně v pohodě. A teďka ještě před tu peku hodím Tombstone na poslední chvíli, protože potřebuju, aby ten Ice Wizard ještě chvíli přežil. On teďka bude muset nějak reagovat, pokud se tam nebude nechat chtít ubrat pár set hitpointů. A je vidět, že reaguje úplně skvěle, zareagoval Mega Knightem, což je karta, která jsem úplně zapomněl, že třeba existuje, jo. Můj Mega Minion asi půjde velmi rychle dolů. To je super. Juchu. Takže teď hodím tornádo. Netuším, jestli mi to tornádo k něčemu bylo, ale hodím ještě semka.
No do hajzlu, no do hajzlu, no ne, ne, dobrý, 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 to vyšlo, dobrý. Teď takhle a teď třeba takhle, jo, vůbec nevím, jestli se mi to povede nějakým způsobem ještě zachránit, ta peka teďka, to bylo tak těsný a ta bitva je tak nudná, protože se tady vůbec nic neděje, oba hrajeme naprosto tragický deky a je vidět, že nevíme, jak jeden druhýho zničit, protože to už by se tady něco stalo, sakra, během té bitvy. Hodím třeba Tombstone takhle, konečně se tam ale něco stalo, ten můj Royal Giant tam udělal konečně nějakou damage a už tam nevypadá tak strašně smutně. Ten Barbar mohl přeběhnout na toho, no nemohl, jak vidím, dobře, nahodíme tady Fireballku, která hitne úplně všechno, teď to ještě odtáhneme hezky, což dozabije vlastně všechny ty trupy tam. Ice Wizard se postaral o tou Ice Spiritku, která tam ještě z části žila a myslím si, že ty beti byly zbytečný kvůli tomu Ice Wizardovi, mám pravdu. Teďka Tombstone, který perfektně distraktuje velkou peku a teď už to bude jenom o tom, abych udělal největší push, největší dosavadní push a prostě aby jsem tady už něco udělal, sakra, protože jestli ne teď, tak už nikdy. Odtáhneme si toho Mega Knighta, protože ho tady nechci teďka, mám posledních 13 vteřin a já doufám, že to vyjde, protože mám pocit, že to sakra vyšlo. A bylo to na posledních 7 vteřin v prodloužení, takže OK, měl jsem až jako divný pocit, že ten Royal Giant dával hrozně velkou damage. 337? To si nějak nepamatuju. To si ale fakt nějak nepamatuju, dáme si poslední bitvu. Dáme si poslední bitvu a ještě zkusíme toho Royal Gianta, protože to, co jsem právě věděl, jsem úplně nepochopil, jo. Doufám, že v téhle bitvě už nějak normálně taky uvidíme bojovat aspoň díl než na 3 vteřiny toho elektrodraka, to by bylo totiž hodně fajn. A absolutně nechápu, co to Royalko udělalo s tím Royal Giantem, protože to je jako fakt hustý. Ten už se spawnuje zase ne 3 vteřiny, ale na vteřinu, už to má hned ten spawn. A ta damage, jo, 2786. On tam fakt dává přes 300 damage. Já jsem myslel, že všichni celý měsíce, ne-li roky, říkali, ať se ten Royal Giant nerfne a ne buffne. Oni ho ještě zlepšili. Mimochodem, freeznul mi budovu a hodil tam barel, čímž vyplácal 7 elíků a já jsem mu to 3 elíkama tornádnul na svůj King Towerku a ještě jsem si ji vlastně tím pádem nechal aktivovat, což vyšlo úplně nejlíp, jak mohlo. Teďka zkusíme normálně konečně elektrodraka, protože tady se ukáže, jak v kombinaci s Ice Wizardem dokáže zastavit balóna. Sice to zastavení toho balónu stálo víc než celý balón, ale zastavil jsem ho a to je to podstatný. Obávám se, že ten tady vůbec nic neudělá a měl jsem pravdu. Každopádně jeho pravá towerka je na tom teďka dost špatně, což se mi líbí. Uvidím, jestli to bude frýzovat, jakože by frýzil i King Towerku. Tentokrát nefrýzoval, protože už se nebyl jistý, co tam udělám. Já co teďka zkusím, tak je, že hodím Royal Giant a on bude zase házet tu jeho skármu, takže si připravím tornádo. A udělám takhle. Což by mohlo vyjít. Vyšlo to. Vyšlo to suprově, protože jeho skárma je mrtvá a můj Mega Minion taky. Ale jo, plán už to byl dobrý a Royal Giant ještě vystřelí jednou, ještě teďka jednou a towerka je dole. Ta damage, co teďka Royal Giant dává, je naprosto šílená. Jakože nevěděl jsem, že by někdy Royalko udělalo něco takového. A až takhle nerflo kartu, kterou se vlastně celý měsíce snažilo buffnout. Toho balona tam klidně nechám přiletět. Protože si myslím, že to vůbec ničemu nevadí, když teďka udělám nějaký šílený push na jeho King Towerku. Nevím, co myslím pod slovem šílený, ale tak teď jsem vážně zklamaný, protože jsem přišel o Towerku a jemu jsem tam vůbec nic neudělal a pořád vlastně soupeřím s levelem 10, což mě taky úplně nezvedá sebevědomí. Teďka už si budu dávat opravdu pozor na jeho freeze, protože si myslím, že přijde každou chvíli a já ten balon distractnu. Říkám, že ten balon distraktnu, ne že se sekne Wi-Fi a nestane se vůbec nic, děkuju. Všichni hlas, právě jsem vám asi urval uši, ale já jsem si prostě musel zakřičet trošku, víte, mě to uklidnilo. Tak, barel úplně přesně na čas, ten jsem použil teďka na místo logu a udělal jsem to úplně skvěle. Royal Giant stále pálí na tu towerku a už tam zbývá jenom 800 hit pointů, protože ta damage opravdu, co teďka dává, je fakt echt dobrá. Tady hodím Fireballku, protože tady toho má docela dost, hitnu i toho Wizarda, hitnu, to je super, pokud bude něco freezovat, tak mu toho balona prostě odtáhnu a počkám si, až ten jeho freeze zase skončí a všechno se dá do pořádku, přesně jak jsem chtěl. Tentokrát ho překvapíme, dáme Royal Gianta na tuhle stranu a bude chtít hodit skármu, tak mu ji zastavím takhle a teď už stačí Royal Giantovi jenom jeden výstřel, který neudělal, což znamená, že já si pomůžu takhle Tombstonem, dám se sem ještě pro jistotu Ice Wizarda, hodím Fireballku a tohle to už by měl být good game. A je to tak. Dostal jsem ještě 600 goldů, nějakou crownu do crown čestky
A jak vidíte, tuhle tu bitvu jsem taky vyhrál. Což znamená, v dnešním videu jsem šel 3 nebo 4 bitvy. Já jsem šel ještě jednu, že jo, s tím svým deckem. Šel jsem 3 bitvy. Jednu s tím svým deckem, to bylo pochopitelně špatný. A potom jsem zkusil ten deck, který jsem našel v TV Royale. Smíchal jsem ho s tím Electro Dragonem a Royal Giant mi právě asi vyhrál ty poslední 2 bitvy. Což znamená, útočení se mi jakž takž podařilo. Otvíračka byla celkem taky úspěšná. A my jsme se dostali až na konec dnešního videa. Já doufám, že se ti tohle video líbilo. Pokud jo a chtěl bys si víc videí z Clash Royale, tak tam mrskni ten like, protože za 1333 lajků si myslím, že bych mohl udělat další díl. A jak říkám, pokud si tohle video líbilo, mrskni tam ten like, přihlaš odběr, kupuj můj merch, který najdeš pod prvním odkazem v popisku, já budu jedině rád. A těším se na tebe zase u dalšího videa, ať už z Royálka nebo z něčeho jiného. Měj se krásně a nazdar.